velmi ráda, že dnes si na nás udělala čas paní doktorka Jarmila Klímová, která je předním odborníkem v oboru psychosomatické medicíny a zároveň je vedoucí konzultačního a terapeutického centra Aktip. Moc děkuju, že jste si na nás udělala čas a dobrý den. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat první taková otázka. Psychosomatika nebo psychosomatická medicína se čím dál častěji dostává do povědomí lidí a spousta i různě zkušených odborníků nabízí služby v oblasti psychosomatiky. Vidíte to spíš jako přínos nebo spíš jako riziko toho, že jakoby ten obor ztratí ten punc, který má? Já na tu otázku začnu odpovídat trošinku z druhé strany. Vy už sama jste v tuhletu chvíli psychosomatiku vymezila jako obor. My se ji snažíme jako obor nevnímat, protože ona skutečně v tom našem pojetí, tak jak my chápeme celou tu šíři a tu hloubku tohoto myšlení, tak ji skutečně, jak chápeme, tak prezentujeme jako způsob myšlení, ne jako obor. Protože když to přiřadíme, nebo když bychom ji chtěli zařadit mezi další, dejme tomu medicínské obory, tak zjistíte, že abyste mohla psychosomatiku používat jako terapeutický nástroj, tak musíte se transoborově rozkročit přes mnoho dalších oborů a musíte umět vyzbírávat ty informace v podstatě z oblasti celé medicíny. Takže zařadit ji do řekněme, nějaký série dalších oborů je opravdu velice těžký. Tím spíš, že medicínské obory jako takové, které mají nějakou svoji roli, pole působnosti, tak jsou to vědní obory, které ovšem zůstávají čistě na poli jakýmsi biologicko-mechanickým, jak předmět teda toho léčení, tak i způsob uvažování o tom, když léčí někdo jako ortoped, nebo jako internista, nebo jako gynekolog, to je prostě úplně jedno. A psychosomatika se tam v podstatě do toho 2D uvažování víceméně nemůže vejít. Byť samozřejmě, že ten biologický nebo biochemický základ chápání nemoci v sobě pochopitelně má a zohledňuje ho, tak ale to je jenom jeden z 5 aspektů, jak lze a jak je užitečný se dívat na nemoc. Máme minimálně ještě 4 další úrovně, bez kterých, když opravdu chceme uchopit tu nemoc ze všech konců, ve všech souvislostech, tak je zkrátka nesmíme opomenout. A už jenom tím, že tady jsou ty další 4 aspekty, které exaktním způsobem jsou velmi obtížně vymezitelný, tak už to dává jasnou odpověď na to, že psychosomatika není obor. Vy jste taky zmínila, že se psychosomatikou zabývá mnoho, nevím teď, jak jste to řekla, odborníků. No, upřímně řečeno... To bylo myšleno spíš tak jako v úvozovkách odborníků. Já měla na mysli, že jako chcete zmínit lékaře. Aha, no tak. Jo, ale ano, tam psychosomatika už začíná, řekněme, taky se nějak jakoby prosakovat nebo prosazovat jako určitý úhel pohledu na práci s pacientem nebo s klientem. Ale řekněme, že v rámci té odborné veřejnosti medicínský, to jsme zvyklí chápat medicínu tady jako řekněme institucionální záležitost, tak tam to vidíme velice zřídka. To nejsou ani procenta, to jsou spíš promile lékařů zatím. Ale i to je dobrý, i to je příjemný. Těch lékařů, kteří začínají tím způsobem uvažovat, než kvůli toto uvažování v té práci s tím klientem opravdu uplatňovat. Nemůže to být tím, že těch lékařů, kteří se tomu začínají věnovat, sice přibývají, ale pořád jich je málo. Nemůže to být i tím, že třeba jsou potom napadáni svými kolegy
že se chovají jako neexaktně, nebo... Ale nebo jistě, že se samozřejmě... Nebo setkala jste se vy s tím sama osobně, že by třeba někteří vaši kolegové vám vyčítali, jako, že jak pracujete, že to není exaktní, nebo jak Jo, je to já na to odpovím v těch dvou rovinách. Pochopitelně, že jestliže je lékař, který zůstane pracovat v systému západní medicíny, tedy v oficiálním zdravotním systému a začal by tam propagovat vlastně ten způsob myšlení a práce, no tak nepochodí, protože zaprvé se úplně vymyká možnosti zaplacení této práce, protože na něco takového zkrátka neexistuje bodový systém. Takže aby s tím pacientem vůbec takhle mohl pracovat, tak si musí velmi dobře uvědomit, že to zkrátka bude dělat zadarmo v tom systému. A to, že se na něj kolegové budou dívat jako na blázny, to pochopitelně bude po kratší nebo delší době samozřejmě následovat. Ti lékaři, kteří k tomu mají nejblíž a kteří si to nějakým způsobem už můžou dovolit, tak to jsou lidi z řad třeba praktiků nebo dětských lékařů. Ovšem pouze jaksi v té koncepci, že ošetří svoje ambulantní klienty během dopoledne, pak jako samozřejmě skončí jejich oficiální ordinační hodiny a ten lékař si pak samozřejmě může zvát ty klienty v rámci té psychosomatické práce, ale víceméně až po své pracovní době, protože v rámci jeho pracovní doby mu to opět v podstatě systém neumožní. Když si vezmete, že na průměrnou dobu ty základní práce s tím klientem vždycky potřebujete tak aspoň tu 1 hodinu, tak mi řekněte, kolik by těch lidí on za tu dobu v té ordinaci ošetřil. 6, 8 v lepším případě a to pojede bez oběda. No jenomže v té čekárně už v 9 ráno čeká 20 lidí. Jak tam chcete dělat psychosomatiku? Je to nemyslitelné. Aby se to vůbec vlastně mohlo začít uplatňovat, musel by se začít měnit systém. Jestliže jsou lidé, kteří jsou závislí na systému, nemůžeme po nich chtít, aby dělali něco, co systém zkrátka neumožňuje. Když jste se ptala, jestli, teď nevím, jak jste to přesně formulovala, jestli já jsem byla... Jestli vy jste třeba přišla do konfrontace s některými kolegy lékaři, že by vás... V podstatě já jsem na to zvyklá. To je něco, s čím já primárně počítám. Řekněme, že těch útoků dneska už nepřichází tolik, ale většinou přijde vždycky ve chvíli, kdy třeba náš společný pacient začne vykazovat známky zdraví v kontrapunktu s tím, co je mu předpovězeno v oficiálním systému. Tak to jako rozhodně se vždycky zlobějí. To se jim nelíbí. To je v pořádku. Ve chvíli, kdy se začne ten člověk uzdravovat. Uzdravovat, aniž by jako oni tušili proč. Tak to je potom zlý. Může tam být ten prvek té nejistoty, že nevědí proč a to člověk, který... Tak nejistota vždycky vede k agresivitě, proto jako mě to nechává naprosto klidnou a hlavně já nemám pocit, že jejich, řekněme, útoky by mě nějakým způsobem ohrožovaly, protože já stojím mimo systém. Já nepotřebuji jejich uznání k tomu, abych já mohla mít dobrý pocit ze své práce. K tomu pravděpodobně je mnohem důležitější, když vidíte svoje klienty, kteří se uzdravují. Samozřejmě, že ty mě přesvědčil o tom, že ta cesta jako je smysluplná, že to je funkční a že to zkrátka vede k tomu, k čemu chceme. Tedy ne k léčení, ale k vyléčení. Což je poměrně velký rozdíl, ano. Chtěla jsem se zeptat, přijdou k vám třeba i pacienti nebo klienti, kteří mají takzvaně nevyléčitelnou nemoc? Třeba prostě, nebo že se dozvěděli od lékaře, že to je nevyléčitelné, ale stejně se s tím nechtějí smířit a dojdou třeba k vám a i takovýmto lidem dokážete pomoci? Jde o to, jak chápete pojem nevyléčitelný. Mě zajímal váš pohled na to. Když zůstaneme u té oficiální nomenklatury, tak většina nemocí, které mají ten přívlastek nevyléčitelné, tak oni ho mají jenom proto, že v podstatě se západní medicína není schopná dopátrat
řekněme, toho zdroje té nemoci, toho vzniku. Jo? A to znamená, není schopná léčit příčinu, což u nás je diametrálně odlišně. My jdeme primárně po těch příčinách, že my neléčíme ty následky. Ale ty nemoci, které nejčastěji mývají punc nevyléčitelnosti, jsou v převážné většině z kategorie metabolických poruch. A to zase není takový problém, protože třeba diabetes? Nebo například diabetes. Jo? Ne, že by diabetes měl nějaký výsostný postavení, snad pouze tou rozšířeností té nemoci, ale můžeme mluvit o mnoha jiných metabolických syndromech, který, když rozklíčujeme ten základ té metabolické poruchy, proč se to tam děje, nebo to, co se má dít, tak se neděje, tak potom samozřejmě není problém, aby se, řekněme, zreparoval ten metabolický cyklus postupně a zkrátka nemoc může odejít jako každá jiná. Víte, on ten přívlastek nevyléčitelný, ono se s ním taky po hříchu hodně šeredí. Často se zaměňuje za pojem chronický, to znamená trvalý. Takhle se nahlíží samozřejmě nejenom na diabetes, na všechny ty metabolické poruchy, ale takhle se nahlíží i na většinu nemocí s poruchami imunity, autoimunitní nemoci, alergie, vysoký krevní tlak, poruchy srdečního rytmu, migrény, já nevím, systémové záněty kloubů, revmatoidní nemoci. Jo, jsou takhle kategorizované, protože zase se s nima nedělá po hříchu nic jiného, než že se tlumí jakýsi sekundární následky, jakýsi sekundární projevy, které se odehrávají na tom těle a ty příčiny zůstávají v podstatě bez povšimnutí. U většiny těchto nemocí, co jste teď jmenovala, se vlastně velmi často udává, že jsou vlastně způsobeny geneticky, že jsou vrozené. Jaký je na to váš názor, na genetiku nemocí? Ale samozřejmě, že existuje i genetická cesta, jak lze nemoc předat z generace na generaci. Ale každý poctivý genetik nebo lékař, který se zabývá genetikou, tak vám s naprostou samozřejmostí odpoví, že těch opravdu dokázaných, geneticky předaných nemocí je méně než 2%. A z toho ještě jsou to většinou nemoci, které označujeme jako vzácné. To znamená, že jejich výskyt v populaci je opravdu velmi vzácný. Mě zkrátka, myslím si, že nepřestanu žasnout, s jakou samozřejmostí lékařská veřejnost je schopná hovořit o dědičnosti u nemocí, kde to nikdy nebylo prokázáno, kde v podstatě ani není žádná korelace, to znamená souvztažnost mezi nějakou genovou informací a výskytem té nemoci. A oni naprosto, řekněme, s klidným srdcem jsou schopni klientovi říct informaci tohoto typu, přestože pro ní nemají jediný vědecký důkaz, jediný logický argument, jediný reálný podklad. A přesto se za to stále a opakovaně schovávají. To je mimo moji schopnost jako chápání, k čemu jsou schopni jako se uchýlit. Mně v tomto kontextu přišla taková zajímavá informace, že se právě třeba tyto takzvané dědičné choroby, jako je třeba vysoký krevní tlak nebo vysoký cholesterol, objevují třeba v rodinách i u dětí, které byly adoptovány. Takže tam je jasný, že ta genetická zátěž tam být nemůže. Pochopitelně. Takže ale to ta medicínská veřejnost prostě úplně ignoruje. Je to nezajímá. Víte, já jsem si říkala, já si jednou opravdu začnu psát ty věci, se kterými jsou schopni jako klienti přijít, co jim bylo řečené v ordinacích. A já jako občas tak jako jenom žasnu a říkám si,
To odporuje nejzákladnějšímu prostě zdravému uvažování. To odporuje té nejtriviálnější logice myšlení. Přesto to tam pošlo. Úplně v klidu. Když si tedy vlastně uvědomíme třeba tento fakt, že se ta nemoc teda v té rodině projevuje, i přesto, že tam ta genetická zátěž být nemůže, nabádá to tedy k tomu, že tam teda se předávají třeba nějaké vzorce chování, myšlení. To je přesný, to už je ta naše parketa, že jo. Kdy my se právě díváme, už jsem tady zmínila, že kromě té biologické složky nemoci existují ještě nějaké další 4 aspekty. A to je to, s čím tady pracujeme my. Ten další aspekt je psychika, pochopitelně, to znamená jak naše racionální myšlení, tak naše emoce, naše prožívání. A ten další aspekt je sociální kontext, ve kterém nemoc vzniká, ve kterém na jehož základě ona se potom projevuje nějakou dynamikou. A když my jsme schopni ten sociální kontext nějak jako proměnit, ozdravit, tak nemoc přestává mít svoji živnou půdu a může samozřejmě poměrně rychle odejít. To, co tady zmiňujete vy, to transgenerační předání, samozřejmě, že opravdu není nic jiného, než předávání právě těch myšlenkových vzorců, jo? Toho nastavení, řekněme, filozofie té rodiny, tak, jak se v té rodině přemýšlí, jakýsi i vzorce, který nastavují to, jak se bude třeba dítě chovat k rodiči, jak se k sobě třeba chovají manželé. To si všechno takhle generace po generaci předáváme. Každé dítě zcela instinktivním způsobem má primární tendenci skopírovat ten vzorec chování ze své původní rodiny a vnést ho a vložit ho do toho následujícího rodinného systému. To znamená do rodinného systému, kde on je potom tím rodičem a zase to předat dál svýmu dítěti. No a protože se předává vlastně ten psychosociální koncept, no tak se nemůže nepředat i to, co se automaticky pak tiskne na tom displeji toho těla, to znamená ta konkrétní nemoc, která tím pádem v té rodině ji vidíme po 3-4 generace, protože zkrátka to, jak ta rodina myslí, jak ta rodina žije, jaké se v ní odehrávají sociální vazby, no tak pochopitelně, že generuje do toho buněčného systému stejný princip. No tak samozřejmě stejným způsobem, jako si muži například předávají vysoký krevní tlak, tak se třeba předávají takové nemoci jako lupenka, předává se diabetes, předává se migréna, to je velmi oblíbená komodita, pak se předávají třeba v ženských liních se předávají nějaký krvácivý projevy, krvácivý nemoci, ale i takové věci jako třeba z artritida, nebo další jako ohromně oblíbený předání je štítná žláza, jo, záněty štítné žlázy. To klasicky vidíte, že prostě ten klient přijde, nebo ta klientka, to se taky předává primárně jako častěji, respektive v té ženské linii. A on říká, no ale ona to měla moje maminka a ona to měla moje babička a já to mám taky. No jistě, protože ty ženy si předávají ten mentální vzorec roli oběti. Jo, štítná žláza v psychosomatickém kontextu je o roli oběti. Roli oběti je sice mnoho druhů, tady je to v poměrně takovém jakoby specifickém módu, nicméně je to tam. No a teď právě vidíte, jak se to táhne tou rodinou, to znamená, že musíte pracovat s tím kontextem toho života nejenom té současné klientky, která třeba přijde s tou zakázkou, ale začít chápat vlastně i to, co se odehrálo před nějakýma 50, 60, 70 lety. Proč třeba ta babička se dostala do té role takovýhle a jestli ta klientka ještě dneska musí tu roli kopírovat. Protože se to děje často nevědomky, nebo drtivý většině nevědomky, tak tam se vlastně začne otvírat ten aha moment, kdy ona si řekne, no jo, vlastně, teď já už nemusím.
Jo? Protože to není nic jiného, než jakási zvykovost, filozofie, postojů k životu, postojů především taky sám k sobě, jo? Jak uvažuji o sobě, jak zacházím se sebou. No a teď zrovna nedávno jsme tady měli právě jednu takovou záležitost, kdy přišla teda ta klientka, že ano, ona teda bere nějaký ty hormony na tu štítnici, že jí to nasadili proto, že maminka měla hypofunkci štítní žlázy. No a já se ty klientky ptám, no a vy máte nějakou potíž se štítnou žlázou? A on říká, ne, nemám. Říkám, tak proč ty léky berete? No, protože mi to nasadili preventivně. No, a to jako není konec příběhu, to nejlepší teprve přijde a má, teď nevím, jestli 9 nebo 11 letou holčičku, kdy paní doktorka doporučila, že u té holčičky by se teď ta štítná žláza už měla vyoperovat preventivně, aby náhodou jednou nebyla nemocná. No, tak to si tak jako sedíte a říkáte si, panenko skákavá, kam jsme se to dopracovali. To je teda docela děsivý příběh tohle. No, tak. No. Když se jenom trošku vrátím k té nemoci, je možno říct třeba, že ta nemoc zrcadlí nějakou nerovnováhu v těle nebo v psychice nebo v celém, vlastně, když budeme brát člověka jako komplex, jako celek. Je každá ta nemoc nějaká informace nebo může nějaká nemoc vzniknout náhodou? Nebo co si myslíte o náhodě? Celou dobu se nebavíme o něčem jiném, než že je to zákonitá, řekněme, výslednice nějaké nerovnováhy. Jo? I pojem zdraví, který pochází ze starořečtiny, v jehož jakoby původním významu bylo význam celek, tedy rovnováha. No a cokoliv nás té rovnováhy začne vychylovat, ať už ve smyslu plus, minus, to je celkem jedno, tak my, respektive ty samoúzdravné mechanismy našeho těla, mají tendenci to vracet zpátky do té rovnováhy. Jo? To znamená, že my jsme schopni se na nějakou míru té nerovnováhy adaptovat, zapojujeme ty adaptační mechanismy, aby jsme se pořád zase zpátky ze všech těch úhlů dostávali k tomu optimu nějakému. No ale potom se může stát, že ty adaptační mechanismy už selžou, protože jsou zkrátka přetížený mírou té zátěže, té nerovnovážnosti, která může trvat někdy měsíc, někdy 10 let. Jo? Záleží na jejím charakteru. No a ve chvíli, kdy prostě ta naše adaptace už přestává být funkční, tak se to začne projevovat jakýmkoliv způsobem jako nemoc. Žádný jiný mechanismus vzniku nemoci neexistuje. Skutečně Takže neexistuje. to platí pro každou nemoc, třeba pro rýmu? To platí naprosto pro každou nemoc. Neznamená to, že každou nemoc budeme psychosomaticky zkoumat. To asi jako je jasný, že je nesmysl. Ale ve chvíli, kdy ta nemoc je skutečně už dlouhodobě třeba obtěžujícím symptomem v životě toho člověka nebo dokonce v životě té rodiny, no tak samozřejmě, že stojí za to se na to začít ptát z těch dalších úhlů a pokud opravdu jsme natolik zodpovědní, že si chceme nějak jako udržet a pěstovat svoje zdraví, tak bychom ten vhled asi neměli opomenout. Ruku v ruce asi odpovím na tu druhou část té vaší otázky velmi krátce. Ano, náhody neexistují. Náhoda je jenom nedostatek informací z naší strany. Že nevidíme tu komplexnost? Že nevidíme tu komplexnost, že nemáme možnost toho vhledu tak hlubokého, aby jsme viděli tu hlubší provázanost těch jevů. Jo? Takže vidíme jenom takovej ten barvotiskový výsledek na povrchu a když nevidíme souvztažnost, máme tendenci tomu říkat náhoda. Ostatně jeden moc krásný citát, který je taky v naší knížce. Náhoda je pseudonym
kterou si dává milý Bůh, když chce zůstat inkognito. A mě to do toho prostě sedí. Protože nejenom ty souvztažnosti v té hlubší úrovni reality, potřebujeme jít do úrovní atomárních, někdy subatomárních, aby jsme pochopili souvztažnost dějů, ale i toho řádu, který nás někde, řekněme, přesahuje, ve kterém se nějakým způsobem pohybujeme, i když nevidíme za jeho horizonty, tak máme jako lidi přirozenou tendenci ho ctít. A já vždycky říkám, že největší malér je, když se někdo snaží být chytřejší než příroda. To se opravdu nevyplácí. A nežít v souladu s tím, k čemu jsme nějak jako byli nasměrováni a řekněme předurčeni. Dalo by se tedy říct, že člověk v podstatě jakoby nemá šanci to rozumově pochopit, ale jako vložit do toho života důvěru? Že to běží tak, jak má? Nebo to říkáte moc hezky. My vůbec rozumem jsme schopni chápat jenom velmi málo věcí. Za prvé, protože ten rozum je strašně pomalej. Ten rozum, než si to všechno přežvejká, překouše, to by jeden vyrost. To je prostě strašný. Na druhou stranu, nebo respektive, co ještě dalšího, rozum v podstatě uvažuje takovým tím pravoúhlým způsobem. Jo? Vytváří si vlastní logický konstrukty a když půjdeme jenom po rozumové úvaze, tak nikdy nemáme šanci se dopátrat nějakého komplexnějšího výsledku. V kontrapunktu s tím je něco, co máme taky k dispozici, ale zapomněli jsme to, řekněme, zušlechťovat a používat, a to je naše intuitivní poznání. Jedině intuitivní cestou jsme schopni poznat věci v komplexech, informace v souvztažnostích. A snad tedy, když dáme dohromady tyhle ty dvě položky nebo schopnosti, tak teprve tehdy se můžeme někde začít blížit tomu poznání, tomu chápání, alespoň části té reality. Víra do toho patří asi taky, ale prosím, nechápejme teď toto slovo jako nějaký náboženský vytržení a už vůbec ne kráčení ve šlépějích dalších institucí, když se snaží, řekněme, ovládat víru, ale víra jako životní postoj. Víra jako i součástí hledání smyslu našeho bytí. To je ten čtvrtý z těch našich 5 aspektů, z těch našich 5 elementů, který tam zmiňujeme. A to je spiritualita ve smyslu, ano, víry a hledání a nacházení smyslu života právě v rámci toho vyššího řádu, který tady zkrátka je. Mohlo by se to zdát jako velmi okrajové téma. Nám se to, řekněme, osvědčuje a znovu uplatňuje v té terapii jako nedílná součást, kterou nelze opominout, protože když se začne hroutit něco tady v této oblasti, tak první, co se nám začne hroutit, je naše psychika, naše prožitky, naše emoce. Takže tenhle ten rozměr, řekněme, že je opomíjený hlavně proto, nebo že by se mohl jevit jako opomenutelný, protože my na něj tady v té společnosti nejsme upozorňovaný. On se tady v té společnosti zkrátka nepěstuje, nedostává dostatek prostoru. Není zvykový, není běžný. A tak se zdá okrajový. Ale to zdání jako takhle nahlíží ta sociální společnost i na spoustu jiných věcí. Ono se zdá, že v naší společnosti vlastně se lidé k té spiritualitě většinou dostanou skrze třeba nějakou tu nemoc, že ve chvíli, kdy je to jakoby
zažene někam, tak najednou potom, že spousta lidí jakoby se k té spiritualitě nebo k tomu vůbec jako hledání smyslu života dostává až vlastně ve chvíli, kdy jsou konfrontováni s nějakou třeba nemocí nebo úrazem nebo nějakou takovouhle... S událostí, řekněme s událostí, která jim dosavadní smysl života vzala. Jo? Každý z nás ten smysl toho bytí někde nějak žije, na nějaký úrovni. Začíná to už jenom tím, že jdeme ráno do práce, protože nám to dává smysl. Spiritualitu všedního dne, kterou žijeme všichni a naplňujeme nějakým způsobem všichni, můžeme začít rozpoznávat podle toho, že některé věci nám dělají radost a naplňují nás energií a některé věci ne. Ano, to znamená, že ty, které nám dělají radost, tam v nich někde vidíme smysl. Tam začíná ta obyčejná spiritualita toho bytí, kterou když pochopitelně začneme nějakým způsobem zušlechťovat a rozšiřovat, tak se potom můžeme dostat až k úrovním toho, že se začneme ptát v dalším třeba časovém horizontu po smyslu celého našeho bytí, celého našeho konání. Proč tady jsem, jaký mám úkol, co v tom životě chci naplnit, co třeba chci se dotknout něčeho, co mě nějakým způsobem přesahuje, chci něco předat, chci třeba, aby tady po mně něco zbylo. Jo? To je potom taková ta spiritualita, kde už se bavíme o seberealizaci, o sebenaplnění. Takže takový ten vnitřní jakoby kompas máme každý v sobě už na základě jakoby emocí, které to v nás vyvolává, ta každodenní činnost. Ne, emocí na základě prostého bytí. Tím, že existujeme, obsahujeme spiritualitu. Je to těžké tady to začít vysvětlovat, řekněme, v tom rozhovoru, který má samozřejmě svůj omezený časový limit, ale zkusme teď aspoň přijmout, že to takhle nějak je a třeba bude někdy příležitost si o tom říct víc. Chtěla bych se ještě zeptat, jak vnímáte, nebo jak by se dalo, už jsme o tom vlastně trošku mluvili, jako jak vznik nemocí u dětí, třeba úplně maličkatých dětí, kde vlastně je to teda předání z té rodiny, jak už jsme se o tom bavili, nebo tam můžou hrát ještě nějaké faktory. Protože většinou, když třeba se s lidmi o tom bavíte a řeknete úplně zjednodušeně, bolí tě záda, možná si z toho naložil moc, to je taková ta klasika, co se tak člověkovi baví. A on někdo řekne, ale co ty malí děti, ty přece takovýhle zátěže ještě nemají, jakože hodně se těmi dětmi argumentuje. Každé dítě je jenom pokračováním celého rodu. Mluvili jsme tady o tom před chvilkou. Takže dítě, které je součástí rodu, nemůže nebýt nositelem generační zátěže. Nemůže nebýt. A když dohledáváme právě tu příčinnou souvislost třeba u těch malých dětí, tak si v podstatě nemůžeme nevšimnout, že v tom rodě třeba 3-4 generace zpátky je nějaký nastavení, který je velice destruktivní. Velice destruktivní a už opakovaně třeba vidíme, že vede někde v tom rodě k nějakým smrtím. Jo? A ta destruktivita se třeba zvyšuje a ta intenzita narůstá. No a do tohoto, řekněme, informačního pole se narodí dítě, který zkrátka už jenom zazrcadlí to, že ten rod pracoval k vyhynutí, k ukončení. Takže takhle se třeba může u malého dítěte vyskytnout třeba nemoc, která do té doby v té rodině nebyla, ale je to jakoby nakupení těch jakoby negativních energetických vlivů nebo něco takového. Zase máme tendenci tady jmenovat jeden ten aspekt. Máme jich 5, ano, energetických, biologických, psychických, sociálních, historicky, transgeneračně předaných, ano. Ještě jsem se chtěla zeptat, zatím jsme se bavili spíš o těch potížích somatických. Udává se, že největší problém vlastně nového tisíciletí budou nemoci psychické. Je tam podobný princip vzniku psychické nemoci jako u té somatické, nebo to tam funguje jinak? Podívejte se, pro nás je to opět vychýlení z rovnováhy. Sama jste to tady zmínila.
To znamená, ať už se vychyluje z rovnováhy nějaká buněčná struktura nebo naše dobrá pohoda, pro nás není důležité tohleto rozlišení. Když se na to díváme jako na symptom, jako na nějakou potíž toho člověka. Pochopitelně, že když ten člověk je depresivní, no tak samozřejmě má i poruchu někde na těch neuromediátorových systémech, na tom chemickým strukturovaném fungování toho centrálního nervového systému. Ale ten zdroj nacházíme a dohledáváme úplně stejným způsobem jako u reumatoidní artritidy nebo, já nevím, zánětu střev. Takže to hledně tam žádný problém, jako rozdíl není. Tam ne. Takže v podstatě i u těch jakoby nejtěžších poruch se dá, jako jsou třeba schizofrenie nebo různé jiné psychózy, se dá najít ten zdroj a odstranit. Vždycky. Jde o to, jestli odstranit, protože pokud vám přijde do ordinace člověk, který, řekněme, tou schizofrenií trpí 15-20 let a tu psychiku má tak zdevastovanou, že už s ním nelze pracovat, no, tak to je asi tak stejný. A my můžeme zjistit, proč to tam bylo, jako jo? Ale je to asi tak stejný, jako když k vám do ordinace přijde člověk, který je po 7-8 chemoterapiích a má metastázy v celém těle. No tak co tady asi naděláme, že jo? Hlavně proto, že v prvním případě nemáme ten materiál, se kterým můžeme pracovat, to znamená ten mentální vklad toho člověka, v druhém případě nemáme čas. Myslím, že teď jste zmínila takovou hodně důležitou věc, že vlastně člověk, pokud se opravdu chce uzdravit, tak to nejde bez jeho invence, bez jeho snahy, bez jeho zapojení. Bez jeho naprosto aktivního přístupu, rozhodnutí, odhodlání, ochoty ke změnám, ochoty k diskomfortu, k bolestivosti toho procesu. To je jeho investiční vstup na té cestě k tomu zdraví. A lidi, kteří přijdou s takovou tou tendencí, jako tak tadyhle máte tu moji nemoc a vylečte mě, úplná ztráta času. Naprosto zbytečná. Takže to třeba i při prvním sezení s klientem poznáte, jestli má cenu s ním začít pracovat nebo nemá? No jistě. Takže to vidíte, jak ten člověk se k tomu staví. Jako, jo. Takže to se většinou velice rychle rozloučíme. No někdy to může být docela jako, že nepříjemné, protože když se třeba ten člověk dozví, že určitým svým stylem života nebo způsobem jednání si vlastně tu nemoc jakoby, nechci říct jako vyrobil, tak jako někdo na to může asi reagovat. Máte takovou zkušenost, že někteří lidé na to reagují třeba podrážděně nebo řeknou, že to je nesmysl. A takový už se moc nechodí, věřte mi. Ale, mění se struktura teda vašich klientů? Výrazně se mění struktura ty naší klientely. Ale jako teď jsme před chvílí řekli, že to je proces, který je diskomfortní, který je bolestivý. Já těm lidem vždycky říkám, helejte se, jako než do toho spolu vlezem, jako připravte se, že ta cesta bude bolet. Jo? A většinou jako říkají, ne, to je dobrý, jako to dám. No a pak, když to bolí, tak kňučej, ale v pořádku, samozřejmě. Ale to už většinou není cesty zpátky. Jo. A málo kdy, opravdu dneska už je to velmi, velmi výjimečně, že se potkáváme s tou reakcí toho klienta, jakože to není pravda, že jako on za to nemůže. To bylo na začátku, řekněme, ty naší cesty, řekněme 10, 15 let zpátky, ti lidé ještě takhle reagovali. Dneska víceméně už ne. Že už sem jdou, vlastně jsou připravení na to, že... Oni už vědí, o čem to tady bude, už jako taky nejdou do prostředí, který je no name, že jo, tak co si budeme povídat. Mají informace o tom, jak tady ta terapie probíhá, čtou naše knihy, řekněme, ten vhled do té dynamiky toho léčení už začíná jako se rozšiřovat, přichází ve všeobecnou známost, takže to musí být někdo, kdo teda nějak jako vyloženě omylem zakopnul o naše dveře. Asi jinak si to a to už se stává málo.
Mě by ještě zajímal váš pohled na takovou situaci trošku paradoxní, že se mnohdy v naší společnosti za alternativní označuje něco, co vlastně by mělo být člověku přirozené. Třeba dlouhodobé kojení dětí nebo nošení dětí, nebo různé druhy alternativní medicíny, že třeba bylinkářky jsou považovány za alternativní. Přitom to tady bylo mnohem dřív, než třeba ta klasická medicína, kterou naše společnost uznává. Jak vy to vidíte, tenhle kontext? To je strašně jednoduchý. Slovo alternativní bude vždycky používat ten, kdo je momentálně u vlády. Takže momentálně je u vlády a držení moci západní medicína, tak používá slovo alternativní vůči postupům, který by měl 1000krát větší nárok používat slovo alternativní vůči západní medicíně. Takže je to v podstatě taková politika jenom. To je politika, to není nic jiného než politika. Víte si, že západní medicína v takovém, řekněme, konceptu, jaký známe dneska, víte, jak je tady dlouho? Necelých 150 let. Ale teď má žezlo. Tak prostě bude takhle tlouct po hlavě ty, co se jí jako nehodí úplně do jejího působení. Teď se zeptám takovou otázku. Je něco, co vy na dnešní medicíně vidíte jako pozitivní? Jakou oblast? Jako, aby jsme nebyli jenom takový kritický. Víte, na moderní medicíně je geniální ta urgentní medicína. A to je díky technickému pokroku, který tady nikdy historicky nebyl k dispozici. Jo. Je jasný, že když, já nevím, nedej bože, nechci nic přivolávat, ale stane se mi něco akutního, no tak štandopéde pojedu do toho špitálu, no samozřejmě, jo. A budu chtít tu transfuzi a budu chtít, aby mě odoperovali něco, co by jinak začalo, já nevím, co se mi rozpadat v tom těle, protože mi to natrhlo auto na křižovatce, nebo jo, cokoliv dalšího. Ale víte co, je právě paradoxem to, že zrovna ta urgentní medicína si na Boha nehraje. Jo, vidíte, že ty kvality se někde jakoby opravdu potkávají a ty doktoři z té urgentní medicíny, já je považuji za jako velmi, řekněme, pokorný v tom ve vidění svých limitů. To je moc hezký. Kdežto to, co já právě považuji za velmi škodlivý, je takový to poléčování a řekněme, pěstování chronických nemocí a ještě utvrzování se v tom, že ten jejich postup je jediný správnej. Jo. Aniž by sami vlastně vůbec ve svém myšlení měli ambici na to vyléčení. Všimněte si, že v kategorii urgentní medicíny máme velmi jednoznačný pojem vyléčení a uzdravení. Jo. Tam ta cesta k tomu kýženému výsledku je primární. No, vlastně my jsme se o tom bavili, že lidé těm lékařům ještě poměrně hodně věří. Bo je tam takový, to je v pořádku. To je v pořádku. Ale myslím, že když jakoby lékaři mluví třeba o těch alternativních, jak jsme těch alternativních směrech, tak často používají termíny jako, že to je stejně všechno placebo efekt a podobné informace, ale ona se nabízí říct, jestli oni potom nepoužívají ten nocebo efekt, když třeba řeknou to, jak jste o tom mluvila, prostě jo, má to váš tatínek, budete to mít taky, jak jste... Jistě, že používají. Takže... Nástroj strachu je velmi často používaný nástroj. Když vám dá lékař, ať už je to v ordinaci na gastru, nebo na kardiu, nebo na onkologii, jednoznačnou špatnou prognózu o tom, jak to dál s váma bude vypadat, co dělají jiného. Takže to přijmete jako informaci a pokud jste dostatečně poslušný klient a pacient, no tak to s váma bude vypadat přesně podle toho, jak vám řekli. Že se zkrátka podle toho zařídíte.
Že si myslím, že je důležité zmínit, že ta psychika umí pracovat na obě ty strany. Že když... Samozřejmě. Jestliže stejně tak jako třeba u úzkostných a depresivních lidí, kteří mají tendenci vytvářet katastrofický scénáře. Říkám, tak když umíte katastrofický, to znamená umíte vytvořit nějaký myšlenkový konstrukt, tak nepochybně umíte i na druhou stranu, protože ta psychika primárně umí obě dvě strany. Akorát, že vy na tu druhou stranu nejste zvyklí. Ja? A tady taky, jestliže existuje placebo efekt, existuje i nocebo efekt. Tedy o to, která ta strana se posiluje, ať teda vědomě, nebo to, která či nevědomě. ta strana se posiluje a která je skutečně k užitku. A komu je k užitku? Takže tam určitě nebudou zájmy jenom zdravotní, ale i ekonomické, když... Co myslíte? Já si myslím, že já na to názor mám, že ano, takže, ale není to úplně názor populární, samozřejmě. Já nejsem zvyklá být populární. Mě to nepřekáží. Jsou přece jenom některé třeba, já vím, že třeba léky nepředepisujete, nebo... Předepisuju. To víte, že předepisuju léky, protože zase nezapomeňte, že já ctím ten základ té klasické medicíny. Teď já jsem vystudovaný doktor. Jo? Já se od toho, já nevím, co by se muselo stát, abych zapomněla znalosti. No, zblbnout bych mohla, tak, jako, musela bych zblbnout, abych zapomněla znalosti. Ale abych je přestala ctít, protože ty znalosti, které jsme se naučili na škole, ty dávají hluboký smysl. Já do dneška ležím v medicínských knihách z celého širokého medicínského spektra, že já ty znalosti potřebuju k té své práci. A je jedno, jestli je to z oboru gynekologie, nebo revmatologie, nebo čehokoliv dalšího. Jinak bych tu práci nemohla dělat. A s tím samozřejmě ten biochemický koncept té nemoci, a když je to na místě, tak se samozřejmě podá i ten alopatický lék, který v tu chvíli skutečně pomůže stišit něco, co nechceme, aby tam bylo. Ale rozhodně je to v menšině, řekněme, že je to pár procent a rozhodně je to vždycky jenom na velmi omezenou dobu. Takže vidíte spíš problém v nějakém dlouhodobém braní léku? Nadbytečná preskripce, dlouhodobá preskripce, neadekvátní, hlavně třeba u opakovaného podávání antibiotik nebo kortikoidů, že? Který samozřejmě sekundárně to tělo nesmírně vyčerpávají a poškozují. Takže je dobré třeba, když ty léky jsou potřeba, občas těm antibiotikům se někdo nevyhne, dávat tam nějakou podpůrnou jako léčbu pro to tělo, nebo protože ten lék jakýkoliv je vždycky trošku jakoby i jed pro to tělo. Jak to samozřejmě, protože tyhle ty alopatické léky jsou vždycky, ten lék je proti něčemu. Jo, on jde kontra. No tak je těžký asi vysledovat, že půjde jenom proti tomu, co my úzce potřebujeme, ale že tam ještě, jako když se kácí les, no tak lítají třísky, tak ještě poškodí i něco dalšího. Teď od toho jsou celý seznamy vedlejších nežádoucích účinků, jasně. No takže u těch antibiotik samozřejmě co první musíme ošetřit, a to je střevní mikroflóru. Jo, protože tu ty antibiotika vymlátí v první linii, to znamená, že nás úplně zbaví přirozené imunity. Takže to je první, na co se musíme soustředit. Dát vhodný probiotika v dostatečném množství, aby ty antibiotika udělali to, co mají, to znamená, jestliže tam skutečně nějaká ohrožující agens, tak ať ho zlikvidujou v pořádku, byť samozřejmě jsou i jiné cesty, ale někdy je to naprosto na místě, zásah tou antibiotickou léčbou, no ale nedevastujme zbytečně to, co k devastaci není, a ošetřujme to. Jo? Stejně tak ty kortikoidy, které jsou v první linii. Kortizol je hormon, který bez nadsázky zachraňuje život. To znamená třeba intravenózní do žíly podávání kortikoidů ve chvíli, kdy jsme ohroženi na životě. Je to nejvíc etický a to nejsmysluplnější, co se může dít. No pak na druhou stranu vidíme, že tady přicházejí lidi a berou kortikoidy 5 let. A bez ale efektu, který by tam měl být. Teď se ještě zeptám na takovou otázku. Jak vnímáte třeba
takové ty zprávy o tom, že mniši v Tibetu dokážou na sněhu usušit mokré prostěradlo, nebo že jsou lidi, kteří žijí bez jídla, bretariáni. Jak to vnímáte, že mají nějaké zvláštní schopnosti, nebo to je v moci každého těla? Mají schopnosti jako my, všichni, akorát, že oni je cíleným způsobem zušlechťujou. Jo? Takže to není nic výjimečného, v podstatě jako umí líp komunikovat se svým tělem, nebo jak by se to dalo? Tohle to je strašně, řekněme, zavádějící věta. Podívejte se, my máme, každý z nás, už tím, že v té biologické podobě přijde na svět, má k dispozici celou škálu dovedností, včetně mimosmyslové komunikace, vnímání a tak dále. A buď ty dovednosti, buď se na ně zaměříme a začneme je cíleným způsobem zušlechťovat a trénovat, a tedy potom s tou dovedností nějakým způsobem aktivně pracuju, anebo je nechám spát. To je celý. Jo? No tak oni zušlechťujou tyhle ty dovednosti, no tak usušej prostěradlo, že jo? To je bezvadný. My tady zušlechťujeme jiný dovednosti, tak třeba podporujeme schopnost logického myšlení. Ale primárně jsme nastaveni všichni na stejné portfolio. Jde jenom o to, jakou cestou se vydáme a jaká je podporovaná v té dané společnosti. Bych se na závěr ještě zeptala na takovou věc, která se nedá říct úplně ve zkratce, ale takovou vlastně radu pro naše diváky. Může si člověk nějak pomoci i sám, když na něj přijde nějaká nemoc, nemyslím teď nějaká jako závažná, to asi ne, ale třeba budu mít opakující se nachlazení, nebo může si člověk pomoci nějak sám, nebo je vždycky potřeba to konzultovat s odborníkem? Řekněme, že úplně sám sobě pomoct nemůže nikdo z nás. Ono by to teď mohlo znít, že si trošičku odporuju, když říkám, že ta cesta k tomu uzdravení musí být aktivní cesta toho klienta, jo? Že to musí být jeho osobní zodpovědnost, převzít tu ochotu pěstovat to zdraví do vlastních rukou. Není to v kontrapunktu. Je to tak, že alespoň na ten vstupní vhled do toho, proč se mi to děje, jak těm věcem mám rozumět, potřebuju ten pohled, který přichází zvenčí. Nějakého průvodce, alespoň někoho, kdo mi to na začátek nějakým způsobem dá do souvislostí, do kterých si to já sám dát neumím. Každý z nás má v tomhle tom velmi omezenou schopnost a i já, když budu řešit nějaký téma a řekněme, že bych měla hodně předpokladů pro to, abych ho rozklíčovala. Ne. Půjdu za někým z kolegů a teprve potom, co on mi vlastně dokáže nahodit tu nějakou další myšlenkovou vlnu, tak já s tím můžu začít něco dělat. Dokud to neudělám, tak budu mít tendenci se prostě točit v kruhu, jenom v těch svých vlastních myšlenkách. Jste mi sebrala tu poslední otázku, jsem se chtěla zeptat, co děláte vy, když onemocníte, tak jste na ní vlastně odpověděla. Klepu na vedlejší dveře. Takže máte i na sobě ten princip vyzkoušený, že se vám podařilo se třeba... Já si myslím, že ani já se nevymykám z přírody a proto na mě platí i všechny další kosmické zákony, jako platí na kohokoliv jiného z nás. Dobře, já vám moc děkuju za rozhovor. Já jsem jenom chtěla ještě říct, že paní doktorka bude na Alfestivalu v pátek 26. května, nejprve na hlavním sále a potom bude mít vlastní přednášku na Modrém sále a budete tam si moci koupit obě její knihy. Takže pokud vás tato problematika zajímá, určitě vás srdečně zvu. Až vám ještě jednou děkuju za rozhovor. Já taky děkuju, budu se těšit. Nashledanou. Nashledanou.